Co to je luxusní voda? No, co je luxusní voda? To je dobrá otázka. Uh, no, já to Ta reakce na tu vodu, jako dušanou vodu. Takže předtím, než, než to, jo, předtím, než, uh... než si vyslechnu Petrův názor, abych, abych jako by řekl svůj názor na dušanou vodu, jo? Líbí se mi to jako sběratelská věc. A tím to končí, jo, protože cena té vody je... 160 korun za 2 litry vody, což prostě. E, takhle, hele. Cena je jedno, protože prostě buď si to koupíš, nebo si to nekoupíš. Nevím, jak to teď jsem to řekl hrozně hloupě, ale pokud jsi schopný to prodat, tak je cena v pořádku. Chápete, jak to myslím? Nevím, jak to mám teďka vole sformulovat, aby to z znělo rozumně. Prostě, když to prodáš, no tak jako v pořádku cena, že jo? Prostě vyděláš na tom peníze, jo? Ty, nikdo tě nenutí to kupovat za tu cenu, chápeš. Ale. E, jako za mě to je zajímavý pouze jako zběratelská věc prostě. Jo, protože tady ta plechovka je fakt hezká. Tohle se mi jako líbí hodně, ale jako je to věc, kterou bych si já třeba koupil jednou a nevidím důvod k tomu, jako abych si to kupoval třeba pravidelně. No? Prostě proč bych si kupoval pravidelně v obyčejnou vodu, jako víš, prostě nevím proč. To je jenom plechovka, takže to není ani reusable. No je to plechovka, no? prostě, to je plechovka. Jo, samozřejmě, že jako je to, víš co, ano, pramenitá voda, ekologické, nejsou tam plasty, nejsou tam cukry, no tak je to, vole, voda, ale uh, je to prostě sběratelská věc, no. Prostě ne, já na tom nevidím moc, nevidím moc <coughs> jako důvod, proč bych si, proč by to byla věc, kterou bych si kupal pravidelně, jo, jako sběratelskou věc, ano, a tím to končí. Za mě. Vyprodáno, nevím, ještě včera jsem se na to koukal v noci a bylo to jako víc jak za 12 hodin po lonči a vyprodaní to ještě nebylo, takže buď se to vyprodalo dneska, nebo tam dali prostě vyprodáno, nevím co z toho. Jo, každopádně Dušan zároveň to inzeroval jako, že k plechovkám se dostanou jenom lidi, co tam zadali e-mail, ale přitom stačilo napsat kapka a tady ten odkaz je, takže nevím, ale... <laughs> jakoby, zabralo mi to doslova 3 vteřiny to najít, ale dejme tomu, no. Je to limitka, no ta Founder edice byla, no, limitka, ale potom jako Dušan říkal, že to je zatím online, ale že, že jako, že jako to asi bude i u retailerů, já jsem to dobře pochopil, ale hele, voda za 160 Kč, víš co, máš jiný vody, jo, máš prostě vosky, který stojí taky, vole, 0,7, ve který máš teda obrovskou skleněnou, znova použitelnou lahev, tak ta stojí taky asi stovku, prostě, jo, máš nějaký evianky, takyhle věci, Každopádně tím, že to je jako v plechovkách, tak je to prostě věc, která znova využitelná není a je to pořád jenom voda. A myslím si, že to je prostě drahý, no. Říkám, jako cena tady v tom je víceméně jedno, protože lidi to očinně vykoupili, takže to je v pohodě. No a jinak s tím popstarty, to neberu úplně jako zběratelskou věc, jo. To beru prostě něco jako ten prime, protože je to prostě novej jako nápoj, který si v ní můžu kupovat jako prostě věc, která tady asi ještě není, ale voda je za mě prostě pořád jenom voda. <laughs> já prostě, já, já, se omlouvám, ale já nejsem ten člověk, který by, vole, řešil to, jakou vodu si koupí, jo? Mě jako by bohatě stačila nějaká magnéska nebo něco takového, jo? Takže jako asi, asi tady to na mě prostě dojem neudělá, ale jako sběratelská věc se mi to líbí, jo? Ale říkám, z, jako věc, kterou si koupíš jednou, ne víckrát. Popstar T stojí uh, 35 korun na 500 ml a tady to stojí 1,3 euro. Takže to je, to je víc. Takže za 500 korun by to bylo v pohodě. To jsem neřekl. Počkej, co? Ještě jednou, failer, je prosím tě, sformuluj tu otázku, ať na to... Však jsi napsal, že cena... Ne, já jsem říkal, že za mě není problém to, že to stojí tolik v moment, co se ti to vyprodá. Jo, že jako by mě připadá, že lidi si často stěžují na... Víš co, že máš nějaký v oblečení a lidi řeknou, to v oblečení je blablabla, hrozně je drahý, no tak si to jako, tak si ho nekupuj, víš co, jako, jak to přistupu takhle, já to jako beru, že pokud to nejsou věci, které Uh, jsou vyloženě, přemýšlím, jak sformulovat tu myšlenku, které jsou vyloženě důležité k životu, ale jsou to jako sběratelské předměty, tak prostě, prostě, je to, prostě je to cena, vole, nějaká za vodu a prostě buď seš ochotný to zaplatit, nebo nejseš, že jo. Jo, tady se to ne, neberu jako věc, kterou bys potřeboval si každý týden kupovat, jo? Je to prostě, vole, předmět, takže ta cena za mě je v cajku, když to ty lidi jsou ochotní vykoupit. Dává smysl, co se snažím říct, já nevím, jestli jsem úplně, vole, já vždycky nevím, jak, jak, jak tu myšlenku, ale... Takže jako kdyby to byla věc, kterou víš co, kupuješ každodenně a já nevím co všechno, tak jako asi potom můžeš se hádat o ceně, ale za sběratelskou věc asi v cajku, no. To je něco jako bráškovice. Jo, to beru úplně stejně. To beru úplně stejně, jo. Tam taky podle mě není vůbec prostě problém nějaká cena. Prostě lidi to vykoupili, tak je cena v pohodě. <coughs> Dušan to podle mě neinzeruje jako sběratelský předmět, ale chce, aby voda byla víc fancy, jako je, je fakt, že já, je jako tady to prostě není třeba věc, kterou já bych si koupil, no, jo, možná tu Founders edici, tak tady ta plechovka je prostě za mě fakt hezká, jo, jako sběratelská věc, ale jako tady ten zbytek je za mě jako netono, to mě nějak asi nebere. No či, podíváme se, co teda říká Petr na to, OK. Já si musím ten content jakoby dělat sám, nebo what the fuck <coughs> neuvěřitelný ty vole. Dobrý, tak já se do, já se toho kámo jdu najít sám. Takže Dušan to má, Dušan to má akorát na Instagramu, vidím to správně teďko, jo? Má video určitě To nějaký... je nějaká reklama na, na Madbong v pořádku, tak pojďme se s vámi na to podívat teda, jo? Jedem, let's go. To, toho byste měli vědět. Isto jste na některých videjkách a podcastech viděli tyto to Počkat. To, co se mi hrozně líbí, tady z toho, co dělá Dušan, tak on prostě Hrozně chytře, hrozně chytře bych řekl, že dělá promo ať svým produktům nebo čemukoliv prostě s čím má spolupráci, že on si to vždycky vyskládává do těch videí, do podcastů, má to někde v pozadí na videích položený bokem nebo tak a prostě ty lidi si to vždycky všimnou, že jo, řeknou si třeba co to tam je nebo tak a mě to prostě připadá hrozně dobrý, že jako když se takhle, jako na ty lidi, na který jsem zvyklý, na ty streamerský scény, tak tady to nikdo nedělá, víš, to je prostě jedinej dušan. A ano, tady až to dělá taky s těma kilímkama a tak, že jo. Najdem, no, pořádku, ty vole. Takže ty 400 za Verified marku, ty vole. Peckou už četu. Už skončila možná skončila Johnova série s tím Stevnem. Závorka, nemám to ověřené. Ty vole, to prostě. Ty, ty, ty vždycky poznáš prostě ty lobotomy podle té zprávy, to je Pardon. To, ktorú by ste mali vedieť. Isto ste na niektorých videjkách a podcastoch videli tieto plechovky a niektorí z vás si mysleli, že je to prach prostá spolupráca na peniažky pre mňa. Nie, nie je to spolupráca. Kvapka, <laughs> alebo teda kapka. V obi ja si, jazykoch to čítaš správne. To bola pointa, je Je môj brand. Je to môj brand čistej vody zatiaľ. Ja tiež rád si vypiem sladké vody. Juicy, coli, fanty, barcu, ja to mám rád. Ale netreba zabúdať na čistú vodu. A keď už by ste chceli si dať čistú vodu, mali by ste mať prístup ku kvalitnej čistej vode. Keď sa dneska pozriem na regále s čistými vodami, všetko je to plastik, plastik. Já teda jenom jakoby začnu tím, že uh, tohle to zkoušeli uh, z Madmongu. Že jo? S tou jejich vodou. A já jsem Michala potom kontest... No, uh, oni to udělali po tom, co Dušan oznámil tady s toho, jo? Já jsem doteď nepochopil, co to bylo o tom Madmongu s tou vodou. Vůbec jsem nepochopil, o co šlo. To, to přišlo po tom, co Dušan oznámil ty svoje plechovky. Nevím, proč to udělali v podstatě to jenom rozeslali všem a tím to skončilo. Nebylo okolo toho žádný promo, nic. Já jsem vůbec nepochopil, jako o co šlo Medmonku tehdy. jako tady ta líknu jako spoustu věcí, jo. Já jsem uh -huh. Michala kontestil s tím, že to podle mě je docela dobrý nápad. A nicméně, že to zpracování podle mě jako stojí fakt za houby, jo. Protože a, o, on je dost veliký rozdíl mezi tím, jako by dělat nějaký takovýhle plechovky třeba pro, nevím, jonťák nebo energiťák, který jako vypiješ, a mezi vodou, kdy prostě vody potřebuješ vypít daleko víc, jo. Vidím, prostě není jakoby ideální balení. <coughs> Všechno to vyzerá, jako by to robila jedna firma, ale mají trošku jinou flašu. a když to piješ plastové flaše, tak po určité době piješ lego, Preto plechovky. Nevypoušťají side do tej vody. Pekný design, že to ani nebudeš se vyhodit, ale si to spor vystavit. Já jsem viděl ty vaše setupy. A recyklovatelné, Bratu. ne? Co ne? Není náhodou jakoby tak taky jako z nějaký formy plastu? Je tak mimochodem. No to počkej, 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 to možná má pravdu, ne? Není náhodou tam nějaký, nějaká část plastová? Je, že jo? Vnitřek, jo, jo, jo. Vnitřek je? No právě, že jo. Počkej, teď jsem asi úplný dement, ne? Jakoby, uh, jaký je rozdíl mezi plastovou lahví a tímhletím? Kdy, kdyby to uh, uh, bylo uh. sklo, tak je to asi jako úplně, tak, tak, je to úplně kde jinde, že jo, ale... Uh, je to hliník, je to malý procento, Je to normální hliník a hliník je kov. No ale tak to není 100% hliník, ne? to to asi, že jo? Vole. Vole? Vlastně plastový povlak. Vole. No. Takže, takže je to hliník a vevnitř je plastový po povlak, no. Spíš, proč to právě rovnou nedal do skleněných lahví? <coughs> no, protože to budeš mít fakt drahý, že jo? Ne jako bys nějaký lahvičky, to bude drahý jak debil. No počkej, takže, tak, no, takže meži, tak, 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 si tím jako tak Čau, Honzi, Ahoj, en tříce, Žádný rozdíl tím pádem. Že a... a tady to má lepší marži, ano, přesně tak, no. Hele, kolik mě stála ta voska? Kolik mě stála ta voska? A to stálo 120 korun. Jo, ale je to prostě věc, která je znova použitelná a má to skoro litr, že jo. Což prostě za mě tady z toho třeba není takový průser, jo. Vle, lahev za 120 korun, velká jak svině. Jako tady to je třeba, tady to je za mě třeba super věc. V uvozovkách velká, ty volej, to má skoro litr. A argument, argument toho, že... Uh, argument toho, že to dá v plast. No a potom sklenička jedna za sto... No. Mm. V lahvích tak na tu vodu se ke navazují mikroplasty. Je vlastně úplně lichý, že jo? To se děje tady taky. Tady třeba. A děkuju, Dugo. Děkuju, děkuju. Dugo, tu záchrna. <coughs> Ty jo, kámo, tak tohle ale potřebuji pochopit. To mi teda zajímá. Uh, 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 první pěchovky pochází z Bavorka ze 14. století. Výborně a uh, konzervy. To je plechovka lor, prostě. Dvoudělné plechovky mají dno i dno a vyrábí se tažením. Oproti konzervě je náročnější, ano, ano, ano. Vyrábí se především z hliníku a známe jako nápojové plechovky. Proti třídě, třídělným plechovkám mají tyto dvoudělné jisté výhody. Díky absence spoje pláště mají větší pevnost a těsnost, což je výhoda obaly s větším takem. Každý použitý materiál má v řadu povrchových úprav, aby docházelo ke korozivlém v levém působení náplně. Jasně, logicky. Ano, ano, ano. Uh, většina, plechovek pro nápoje a některé konzervy jsou uvnitř pokrytý tenkou vrstvou plastu. Uh, tento plastový povlák často záleží na svých finových jsou izolaci od kovu. Okay. <laughs> Víme, že nic nevíme. <laughs> To je zajímavé. A líbí to líbí. To a teda dušenův, jako, dušenův teda názory v tom, že tohle je zdravější než plastová, plastová lahev, jo. U vody. Je tady někdo, kdo je schopný k tomu tomu fakt jako erudovaně říct, jestli to fakt také nebo není? Čet, je tady někdo, kdo má aspoň 2000 hodin na pití vody z plechovky? Mně teda přijde, že to je úplná blbost, jo. Jakože úplná blbost. Je to zdravější pro životní prostředí? No a ty ne, snad ne, ty vole, tak stejně musíš, stejně musíš vyrobit ten obal. Pust to dlato. O, oh, děkuji, medníku. Výborně. Tady to je máme krásně vidět, jo. Posluň to, posluň Jasně. Jo, takže to, tohle je ta plastová vrstva, která z toho zůstala, jo. On teda, on teda, chemicky rozpustil ten hliník a tohle to toho zůstalo. Ale pivo v plachovce je lepší než ve v plastu. No tak jak já mu vidíš, tak je to vlastně úplně stejný, že Že, že vlastně teďko vidíš, že ty vole pivo v plachovce je vlastně úplně stejně jako pivo v, plas, v je to úplně stejný. Děkuji, Melona. O tom se hádat nebudu, mě chutná každý pivo stejně, O můj názor je tady v tom úplně k ničemu. Takže já vůbec se o tomhle nehodlám bavit. A... No, tak to je, to je vidět, no. Není? No je, to stejný. Je, to, je, to, je, to, je to, teď to doslova teď to vidíš na obraze, to, že to je plast, vole. Nezáleží, jaký je plast. No. Kamo, vezme se množství plastu použitý u plachovky a potom u plastový lahve. Kdy jsi to vyrány? Je, je, to úplně stejný, akorát jediný té rozdíle je v, jakoby v množství použitého toho plastu. A potom v případně jakoby kombinace toho hli... Já jsem fakt jak blás... Fakt teďko tady budete argumentovat s tím, že to je rozdíl? Když to je úplně stejný, vole. Plastu existuje víc druhů, tohle to je epoxid a petka spetuje petu je... Polyety. Jo, polyety. Ně něco jiného prostě. Dobře. <laughs> Takže jediný argument, který by v tom jako fakt reálně mohl být, tak je to, že... A jeden typ z toho plastu tak je třeba, jako řekněme, méně zdravý než ten druhý. Ale fakt to je to tak jakoby brutální no, mentální plastu. gymnastika. Tady to dá říká, že jako by z <laughs> tlaku, která je vlastně části plasy, jako byle. Kolik chceš za to, abys to vypl a navždy ho umlčel? To hodně, ale to hodně. Druženo, to se asi nedoplatíš, mě. to by pro mě bylo nevýhodný. Že, že to je vlastně jakoby akorát pocitovka, že jo, tohleto, reálně. A to teda, když se nad tím zamyslíme, tak ty vole vlastně uvodit, to je úplně absurdní, no. Poslouchej a Rozdělit power. světla, světlo něčí chuť, proto je pivo v plechu stabilnější. Jo, tohle je dobrý point, jasně. A tak, když se hmm. teď vrátíme zpátky k vodě, tak u té no. vody je to vlastně úplně jedno. No, Jakože je, jestli ale... máš ty vole vodu, neperlivou vodu, ty vole v plastu, a nebo v takovýhle bech, to je to úplně jedno, jako vlastně úplně jedno. Dobrý, takže můžeme jít dál? Super, máme info konečně. <laughs> jak to není, jak to není jedno? <laughs> Vidíš ten plast před tebou? Ale Dušan nehovořil nic o zdraví, hovořil o chuti, že v pet se po jistý době ta voda chutná zle. No, oh, mluvil tam i o zdraví, že jo. Jasně, že když necháš petku otevřenou týden na stole, tak pravděpodobně to bude mít te vole trošku jako jinou chuť, než když ji vypiješ hned, vole. To je chytrý. Tady prostě musím vysvětlit. fakt to tady není jasný, tohle jo. Na plastě celý den to na slunci. Ježíš, kámo, tak ale když necháš, i když necháš plechovku ty vole na slunci, tak to bude taky samozřejmě potom chutnat jako hovno, protože to bude přepálený, že jo. To platí ty vole u každého nápoje, tohle to, že jo. Dobrý, Tarsero nám to asi vysvětlí, ne, konečně. Petka se v vodě yeah. kazí časem. V pe nepočkej, v petce se voda kazí časem. Dobrý, tak tak to potřebuji pochopit. Jako, když si... Jaký je pocit, že děláš content a mezi tím dva lidi dělají lepší... Koupíš, když se koupíš lahve vody a necháš jí, necháš jí ve stínu a v chladu doma, tak třeba za rok se ti to jako zkazí, ta voda, jo? Petky se ty časem začnou uvolňovat toxické látky. No ale to... No ano, protože ta... Protože datum spotřeby na plastých lahvích není spotřeba... Není spotřeba té vody, ale čas, dokud jakoby ta lahev nezačne dávat sračky do vody, ne? Není to takhle? To není jakoby datum spotřeby té vody, ale tý lahve, že jo? Tohle je taky do plast, který je v té plachovce. To je úplně stejný, vole. <laughs> to Petra miluji, to je prostě... To je prostě... No, to... Není to plast, ale... Jo, tak... Mm -hmm, tak to nepřeji. Já bych Tak Já bych dokonce ty byl ani schopný přečíst tohleto moment. Jo, jo já taky ne. pořádku. Už jsem myslel, co bude vymýšlet teďka. Není to plast, ale potravinářský lak, který zabranuje kyselinám, které jsou přirozeně v nápojích, aby se rozpustily plachovky zeměřené. Potravinářský lak. Tohle je potravinářský lak. wtf. Tak lak, když sloupneš, no jasně, to je pravda, no. Jeho jako folie, no jasně. <laughs> no jasně. Dobrý, tak pojďme třeba se asi poslechnout, tady všechno a pak se o tom asi pohádáme teda. Já se teda připadám fakt jak úplný blázen, jakože, jako, já tak jak to chápu, tak je to úplně jasný, že to všechno je úplně stejný. Že to je prostě akorát formát, jako, Lord plechovek, ty vole. A samozřejmě, prostě postupně často se všechno že jo. No. <coughs> a teda, a to fakt tak není, no. ty vole. Brutal. A pojete si, ano, voda z kohutíku prefiltrovaná, bratu. Tato voda je šaumanovka z jeseníku z České republiky. Národný les. Prezidentská voda, pH rovnaké ako ľudská krv. No a to má dostava k tejto strane. Tento piatok máme lounge, ktorý bude čisto online na kvapka.com a tí z vás, ktorí pôjdu tam zadat svoj mail, budú mať šancu si kúpiť tento fortek tento piatok, kde vás čaká Founders edícia plechovky kvapky. Tato nádherná texturovaná plechovka kvapky je vlastne geologická mapa toho prameňa od je ta voda a tuto plechovku viete získat, ak nás podporíte při launchi. Byl by som veľmi rád, protože mi na tom to záleží. Je tu jedna důležitost, kterou byste měli vědět? Jistost je na některý vý... Hmm. já řeknu to stejně, co jsem říkal uh, Michala Bezlan-Mongu v okolo té vody. Já se osobně myslím, že... Pustíme si zíčku, ole! Petr je doslova to děcko ve škole, kterému něco vysvětluje učitel, On to sice totálně nechápu, ale jenom přikivuje, aby na něj ten učitel už přestal mluvit. No jasně. <coughs> ano, toto je funy, protože já jsem byl to děcko. Já jsem byl tohle děcko. Voda v plechovce není úplně blbý nápad, ale mám dva problémy. Za prvý, ty potřebuješ vody vypít za den minimálně dva litry. Minimálně, to je absolutní, absolutní, minimum. absolutní minimum. To je pravda. Způsobíc. A... To je pravda, ne, že bych to držoval, ale ano, měl bys vypít aspoň dva, no. Aspoň, aspoň. A to znamená, že se musel vypít tyhle ty čtyři. Jo, či, on to říct takhle, jo. jo. A to prostě najednou je jakoby úplná debilita. Takže co mi dává smysl, tak... To je, no, ano, s tím vlastně... Tak ty prostě vlastně vlastně vlastně? potřebuješ uh, udělat, když už tak nějaký takovýhle balení, úplně ideálně litrový, ale hlavně udělat je rysý to znamená, že ty jsi schopný takovouhle plachovku otevřít a pak ji zavřít na spátek. Jsou takové plechovky, ne? Monstry měly takové plechovky nějaký, že jo? Který se dají znova zavřít, nebo něco takového. Já nevím, jestli existuje nějaká technologie, která takhle funguje, protože my Já, už jo, jí máme funguje. v plastu, a to je prostě normálně plastový uzávěr. Ale jestli ty vole existují v nějaký rysily plechovky, to nevím. Ale podle mě by tohle bylo jedna jediná rozumná cesta, jak fungovat s tím. Souhlasím s Petrem. Souhlasím s Petrem, ku podivu. Existuje to? Má to třeba monster? Vážně. Monster má uzavřetelné <laughs> plechovky, Jo. Vážně. Hustý. Uh, to chci vidět. Bahomar, rozumná cesta je nedávat vodu do plechovky. Based, ano. To chci vidět. <laughs> Bejst, uh, <na> so. uh, <laughs> to, je, to by možná bylo řešení. Prostě, co kdyby třeba nejlepší cesta bylo dát to do sklavu, no. Jako, No. no, ale to je určitě plastový, ne? Tady to. Nebo co to je? No, tak tohle by byla ta správná cesta, podle mě. No, ale pak už to je plastový, ale najednou už to nejde, že jo. Už, najednou už jsi zpátky ulaví. Jakože, abych byl úplně férovej a kdyby to nebylo o podpoře dušená, kde prostě ty můžeš podpořit toho, toho tvýho oblíbeného tvůrce, jak chceš, tak tohle by byl podle mě jeden jediný důvod si koupit vodu v, vodu v plachovce. Jo. Souhlasím. Jestli mě chápete. Jo, že to je vlastně... Jo, že, že, to je vlastně jak termoska, nebo prostě ty vole obecně... A asi... Někde jsem viděl, že to samý už čas zpátky dělá někdo v Americe, ale jeho pointa byla, aby i lidi, co chtějí pít jen vodu, měli šanci mít ten cool pocit, jako když otíráš plechovku kvůli alkoholu nebo energiťáků. Takže něco jako drink na party pro lidi, co chtějí jen vodu. A, ah, ok, to, to jsem nevěděl. Ty všichni si berete nějaký lahve do fitka, že jo? tak to je vlastně stejný. Ok, kámo, dokážu představit, že si budeš brát plech. No. Takovýhle moment, jako jo. No že, to je vlastně třeba ten jako ten ten za něj jediný rozumný způsob, jak fungovat, no. Tohle vypadá jako... Ale <laughs> Petr to říká, my všichni, co chodíte do fitka, prostě. a <laughs> Petr prostě, který chodí půl roku do džimu a najednou všichni chodí do Procela fitka. To je docela dobrý, dobrý, způsob, jak fungovat. Vltafe na to dokonce máme i video, jo. Je jediný, kdo tam chodí do fitka. Hele, i kdyby Petr byl jediný, kdo chodí do fitka, tak se sadím, že v tom chatu bude 40 lidí, mu budou vysvětlovat, jaký doplňky stravy, suplementy a prostě cokoliv by měl brát a neměl brát a co se vyplatí a co se nevyplatí a co je škodlivý a tak dále. Jo? Tady si ty lidi se vždycky objeví. Na investování, na výživu, na doplníky stravy, na cvičení, vždycky ti tam přijdou tady ty vymrdanci tupí, přechytralý, vole. Po Na politiku, nejlepší. Na auta, ano. toto to je experti, ty vole. Version. This is not um, like the classic... Boss. The beverage can opener is not made of steel. Wow, it's not metal, it's, it's a plastic. Okay, ten úplně s co to je. additional part on the si top. There is a label, as you can see. This yes, label you have to remove. This is only um, the cover. But there it is. This is the beverage can opening system. It's a rotate able beverage opening system. Wow, now it's open. Only rotated anti-clockwise and then the beverage can is open. And you are going to close it again. Wow. To úplně super. Ja nesnáší ale toto to je úplně super patent ty vola. Jakože fakt toto je úplně super věc To asi jo? špatně? Pije se z toho špatně, to taky ne, nedokážu, kámo, jako, to taky nedokážu, kámo, ö, ö, jako... to moc, jak naplnit? No, jako, tady je ten problém, že sice to jde uzavřít, ale nemusíš si zpátky uplastňuj, že jo? To jsem to neskoušel. Jo, ale tohle je třeba úplně geniální mechanismus, ty vole. Ale jo, jako je to chytrý, no. Dobrý, ale tak to je, kámo, zase, jakoby, argument, který je trošku mimo. My se teďko častě bavíme o užitku, jako pro člověka, který se z toho chce napít, jo. Jakože recyklace je věc druhá. OK, determinus, to chápu. <klas> já jsem tady to, já jsem tady to nikdy neměl, já nevím. Ale oni tady sto jsou, to jsou, větší plechovky, ne? Že normální monster má kolik? 0,5 a tady si jsou 553. Aha, aha, Dobrý. Aha. Tak, a... pojďme se posechnout tady tvé reakce na duši nebo novou. Já jdu čůrat, OK, moment. Já jsem hned tu. Kvapku, já. Jedna firma už jako rápět, že se doženeš než Markuse. Ukaž proces, jakým se vyrábí tahle ta voda, respektive nějakou faktory, tu by to chtělo. Škoda, že nejsem pravdes. Plachovky vypouštějí se raj do vody, stále máš se pokrytý plastem. A to jsme, to jsme jako řešili, ne? Do prdala, že jo? A hliník je těžký kov jako pro tvoje tělo, zatím to dává do skleněných flašek. Mm. A jasně. Je to skem, čistá voda do plachovky, aby to mělo šmaran, stahák na děti. Přijde mi, přijde mi taková hrozná píčovina, asi se viděl úspěch Primu, tak to chtěl udělat po našem. No, mně připadá, že teď se jako s těma custom drinkama potom tom Primu, že se to snaží lidi napodobit, že jo. Ten popstartý, ten určitě pojede, jo, protože prostě, protože prostě Kelin, ale tady s tou uvidíme, no. Čau, Riko, čau, čau, čau. A uh, jak to souvisí s Primem tohle? Kolik měříš, sorry za debilní otázky, proč se ptáš? 195. The fuck. V létě. Já jsem dneska asi úplně mimo, ale přijde mi, že jsou všichni úplně ostatní mimo, jo? Jako, kdybych Aha. chtěl kopírovat Dušan Prime, tak si udělá nějaký vlastní a anebo energiťák prostě, anebo jakoby nějaký vlastní... Ne, já souhlasím s tím, že se to snaží napodobit úspěch Primeu, já si taky myslím. Vlastní nápoj, že jo? A nebude dělat vodu. Jakože, what the fuck, ty vole, v tomhle jo? Ježíš, to je dlouhý ty vole. Dneska už čistá voda z kohoutku není tak čistá, protože nedokážu čističky vyfiltrovat úplně maličké části se jedné látky. V 6.00 popisuje výrobu plechovky. Co se týče vody v plechu, tak nevidím nic ekologického. Je to sice recyklovatelné, ale stále tvoříš zbytečné množství odpadu. No, já mi to, mě to dá taky takový strašně jako absurdní, no. Souhlas. Děkuji, mistře, děkuji. Prostě kámo, dokud to nebude ve skle, tak ti lidi budou si stěžovat na úplně všechno. Prostě na plechovkách je nějaký problém, není to to bla, Prostě 40 problémů vymyslíš, uplastují o plechu a prostě jediná cesta za mě, kterou by byl klid, tak je to, že to dáš do skla. Další měsíc, užívej. Proto byste si měli lidi koupit vodní filtr já doporučuju značku Brita. A, yes. Jako, já už jsem o tom o tom mluvil, třeba u nás uh, za kralupama tak doslova není pitelná voda z kohoutku. Prostě u nás fakt kámo Tady je tvrdá, hnusná voda. No, to je tady taky, ale pitelný to je. Tady. A co děláme my, tak je prostě to, že teda... Koupil bys si to, kdyby to bylo ve skle, kdyby měl hezký lahve, tak jo. Kdyby měl hezký lahve, tak jo. Jo, já bych to nekoupil kvůli... Hele, upřímně, já bych to vůbec nekoupil kvůli vodě. Mě úplně uprdl, ta voda z nějakých jeseníků. Jo, za mě prostě voda chutná jako voda. A maximálně tam jsou nějaký jako rozdíly, ale jako, že bych si připlácel za to, že ta voda chutná trochu jinak, za mě to je prostě pořád voda. Jo? Samozřejmě, že nechutná každá voda stejně, já to vím, protože tady v Hradci je voda fakt strašná, chutná tady fakt nic moc, ale prostě je to voda. Jo? Ale kdyby měl hezký lahve, tak bych nad tím přemýšlel. A si koupíme ty vole jednu za čas jakoby kotel vody v vel velkých plastových lahvích. A nebo, a nebo, to prostě přefiltruju ty vole Britou. No. To je to, co prostě děláme jako my v tomhle tom, no. Mám tady obojí, ty jo. Mám tady jak takovouhle plastovou lahev, teďko, a pak tu mám tenhle ten úplně prostě klasický filtr, který má to doma taky asi všichni prostě, že jo. Protože... Jasný, jo. v životě jsem to neviděl, ale máme už efektivní, že jo. V takový moment. Teďka musí někdo napsat, to teda fakt doma nemám a Petr musí říct, no, Mirka... To je voda z vodovodu, vodu, bez obalování, potřeba recyklovat. No, já se o tom bavili. Nejsou plechovky potě a potáhnutý plastem, aby se do nich neuvolňoval hliník. Zase stejný. Když už vypíštění se z plastový flašky do vody, určitě hliníková něco pustí za mě nejlepší sklo. Já. Nechci být do pěch, ale porovnání balená voda a plechovky rovná se balená je zlá nebo plasty není moc dobrá, protože každá plechovka má vrstvu obalenou plastem. Dobrý. Tak já mám. Dobrý, takže doslova tady všichni řeší to, co jsme řešili teď tady v chatu, všichni taky. Úplně stejný prostě. Když bude za zjistil, že prajem marketing funguje, já jsem tam úplně blázen, to nemá s tím vůbec nic společného, vole, prostě. No, je vidět, že to Petr vůbec nechápe, no. Kristovi rány. Dobrý, ok. Influencer a... drink, přesně tak, jak píše Ekita na To mu dá dušen nějakou webovku? Kvapka, jo. Kvapka. Přesně, jak píše ekitána na ano. He, <laughs> vapka. <laughs> yes. Já si prostě, já si myslím, že Dušan má prostě představu, aby mladší lidi pili více vodu, to je dobrá myšlenka, ano. Dá, je to do plechovky, aby to nebylo jako ostatní plus lépe recyklou na nadce se nevytáhneš filtr na vodování koutek, tak si místo flašky v plastu koupíš v kovu. Hele, za mě prostě, já teda nevím, jaká je marže na tomhle, ale je to prostě, je to, ne, ne, podle mě není určitě myšlenka, dobrý skutek, aby lidi pili vodu, ale kvůli tomu, že to je prostě biznis a Dušan zkouší v podstatě to, co všechno jsou lidi ochotní koupit. Jo? Protože prostě Dušan a Vojta mají speciální schopnost a to je to, že by lidem mohli posílat, jako dosovat hovno v krabičce a lidi by to dokoupili. Jo, to je, prostě, to je prostě ta prodejní síla Dušana a Vojty třeba. Takže Uh, myslím, že tady to je prostě pokus o to. Každopádně ta myšlenka toho jako pro vodu a neslazený nápoj je samozřejmě dobrá, na to nemůžu říct nic, ale... ale na mě to asi prostě neudělalo ten dojem, jaký, jaký, asi to mělo, no. I když jako ten branding a design všechno je fakt hezký, jo, to prostě město líbí takhle, ale nevím, no, nevím, nevím. Není lepší propagovat kvalitní filtr na vodu, aby si lidi filtrovali vodu z kohoutku? To já nedokážu si představit, jak by, jak by, jak jako youtuber inzeroval filtr na moru, ale jako asi by to bylo lepší, no, ale, ale nedokážu si to představit, no. A to vadí, že je to biznis? Ne, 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 to, to se nesnažím, to se nesnažím říct, že to vadí, já jenom, že, že bych jako neřekl, že prostě primární myšlenka je, <těz ratings comuniky> to, že to je ekologický a bez plastu a blablabla. Bla, bla. zároveň tady je bez plastu, když doslova teď se řešíš, tam jsou plasty. Jo, což teda, než někdo to vypíchne, bude myslet, že to je potravinářská folie a nevím, jestli tam jsou plasty. Jo. já prostě jako nekupuju moc plechovky, ale... Regály supermarketů jsou plné plastu a nudy. My sázíme na nekonečně recyklovatelné hliníkové plechovky. Tohle prostě není pravda. <laughs> oh, bože můj. <tějí> Ekologie a bez plastů, vybírat ta voda bez tuku a chemikálí, vypadlaský kousek. Dobrý, můžu že jete, můž... Nekupuju moc plechovky a ty Red Bully tam za ním. Já si nekupuju tyhle věci, to, to mám všechno Dobře, Že Dobře, je nějaký v názor bez hejtu. Dostal se to koupit tisíc lidí, aby měli plechovku jako mač a tím ten projekt skončí. Tak, ano, no, tomu bych já, věřil. To čověče, já To člověče, já to člověče myslím, že to je úplně, že to je přesně tak, no. Vlastně lidi, co chtějí podpořit Dušana, tak ho podpořají a tím to jako skončí. No. Že kdyby opravdu Dušan chtěl udělat z toho do toho nějaký pořádný produkt, tak uděláš subscription. To znamená, že třeba, já nevím, zaplatíš měsíčně nějakou částku a bude ti chodit ta voda jako pravidelně prostě. Dobrý, ale to asi nebudeš dělat na launch, ne? To nebudeš dělat na launch. Ne, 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 čer, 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 vypíšete. Ne, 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 moment, to, to, ale to v Americe funguje. Jo, tady to v Americe funguje. V Americe jsou brandy na vodu, který se prodávají formou předplatného a, uh, a, posílají ti prostě normálně vodu. Jo, to, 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 to výjimečně Petr teďka říká no jo, tady to v Americe je běžný. Ale nevím moc, jestli by to fungovalo tady úplně, jo, ale určitě to není věc, kterou uděláš s launchem toho produktu. Jo, tady bych spíš řekl, že to je prostě testovací, uh, kolik se toho prodá, jaký o to bude zájem, bla, bla, bla a hotovo právě že uděláš, já bych tady to teda Slamčen nedělal. Proč subscription na všechno? Protože na lidi to funguje. Dosava je důvod, proč všichni všude spou subscription model, protože prostě jsou ochotní to platit. Jo? Prostě, vole, to je v těch, ne, v BMWčkách jsou teď už nějaký subscription modely, což je extrémno. A je to stabi jo, stabilní příjemno. Ne, jako je to otravný, je to otravný určitě, no. E, řekl bych, že ale v Americe jsou víc lidi zvyklí na to mít přeplatný, tady u nás mají lidi problém s tím platit i Spotify. Jo, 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 tady ti lidi vysvětlí, že si máš koupit Android, aby si mohl e, hacknout Spotify zadarmo, no. Takže já to chápu, jo, chápu, že tady to asi úplně není ten správný model, no. to, je, to, je, podle mě jediný jakoby rozumný způsob, jak tohle to udělat, že jo, prostě. Jakože koupit se toto je jedno nás strašně zvláštní. No. Je to, má to výborný design a prodávat vodu mi přijde trochu zbytečný, na druhou stranu lepší, než aby se prodával dětem nějakou sladkou sračku. To jo. <coughs> to určitě. No to asi jo, no. Plechovka je všeobecně lepší, ale v případě vody e, spíš nekoliv malý velikosti. Já se to objednám, můžu mít takový názor, pro co to se ptají na cenu, tak... Č... Dám ti názor, je mi z toho smutno. Ať radši prodává podpisy, samolepky, cokoliv. Tohle je unfair pojeb. Ok, tak to s tím, tím už nesouhlasím, jo, ale zajímavý názor každopádně. Tedy krát 500 ml, tak stojí 160 korun. Uh, počkej, ještě jednou. Ještě, ještě jednou, já jsem se asi zbláznil, ty vole. Čau, Fialo, jakože jedna Voda. ta, ta plechovka stojí 40 korun? Ty, a mě, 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 mě budu kámo ty vole lidi říkat, že můj merch je drahej, ty vole. No, ma... Ježiš, mar, a už je to tady. Tak pojď, teď, teď, te te teď, přichází ta zajímavá konverzace. Máme fakt úplně jako všichni mentálové, ty jo. Ty vole, to bych se takhle teda možná jakoby zeptal. Uh, fakt seriózně, kolik může stát načepovat tu vodu do té plechovky? Jakože bavíme se pořád o vodě, bavíme se pořád... Dušan mi prodal vodu za cenu, co jsem mu dal. Ne asi. Ne, asi ano, přesně, přesně to je tak, Ořád přesně co jsem říkal. Jo. Jakože já jsem dát takovou přítel. a ona asi jaskusím... myslel ojeb s tím, že to je jako Dušan promoje jako věc, která je bez plastu a nekonečně recyklovatelná, což je blbost, že To bylo s Mirkou v Řecku a v Řecku se prodává opravdu hodně luxusní, opravdu hodně luxusní lokální voda za 0,8 eura litra a půl myslím. A, a, to se bavíme jako, že to je opravdu luxusní voda, ne takový ty prostě vody z marketu za 8 korun prostě, jo. Dobře, tak řekněme, že to bude stát jako... Co je luxusní voda? To... <laughs> Asi nějaká lepší než v Kralupech, Víc, no. protože samozřejmě je to merch a je to... a ta <laughs> pořád to je takový zvláštní. Co to je luxusní voda? No. Co je luxusní voda? To je dobrá otázka. a uh, no, Já to beru tak, že luxusní bude něco, co. Uh, název? Taky teďko, kouka asi neřeknu. To je prostě. Ty vole, to je. To je. To To je. To Co To je. To Luxus? To je. dobrá otázka. Já Kámo, doslova na tom, že by se tak jednoducho odpověď řekl, když něco jako z horských pramenů, nějaká prostě z norských, nebo já nevím, z nějaký, prostě řekli z nějakých pramenů a Petr si řekne, to je zajímavá otázka. <kly> a ta pořád to je takový zvláštní. Co to je luxusní voda? Hmm. <laughs> teď to šrotuje, teď to šrotuje. <laughs> to je dobrá otázka. A... Hmm. No, já to beru tak, že luxusní voda je něco, co... Uh... Název Taky teďko, kámo, asi neřeknu, ty vás hlavu. Aha, jo, takhle. Evian je luxusní voda. No, e, e, takhle, Evian je luxusní voda, ale Evian, by je opravdu brand, který je přes, jo, to, to je třeba jak Fiji Water, to je prostě stejný. Je, že, tam samozřejmě prostě problém je potom teda v tom, jako jestli je vážně jako nějaký reálný rozdíl jakoby mezi potom kvalitou té vody, a to tady řešit nechci, jo. Já tady nepotřebuju ty vole hejti duše za to, že prostě dělá něco, co chce dělat. To, o tom do tom to vůbec není. Jo? Já se teďko čistě jako prostě bavím o tom, jestli nějaký takovýhle produkt má jakoby reálně smysl, a protože je pravda, že existuje market jakoby s luxusní vodou. To rozhodně. V Fiji jsem neměl vodu, ale Evianka byla dobrá, no. Ale mě chutnala i ta voska, ta byla taky dobrá, vole, to byla měmka není tohle ta luxusní voda? Já myslím, že to je tahle voda. Já myslím, že to je tahle voda, protože já jsem to někde viděl. Jsi to neměl na streamu. Rajec si někdy ochutnal. <laughs> ano, ano se ochutnal. Voda z kohoutku ti nechutná, já většinou piju jenom vodu z kohoutku, takže a, jako, jo, chutná. Tady jsou luxusní vody, ta voda je úplně černá, to je BLK, že jo. Já jsme že se voda. Jo, jo, BLK, ano, jasný. jo, jo, tu jsem. Čet, já jsem teďka přiznám, jo. V roce 2017, když mi bylo 15 let, tak jsem měl normálně v telefonu v poznámkách připravený, sepsaný, a čet, čet, jako to ani nemusím říkat, že jako, že abyste mi to věřili, moje jenom, že to je, myslím, že to je velmi uvěřitelný, jo, ale jsem měl v poznámkách připravený, rozepsaný svůj outfit, který si musím sehnat, na mečer 2017. A měl jsem outfit, ve kterém jsem měl normálně nějak, nevím, jaký boty, já to možná najdu ještě, abych to, já to zkusím najít, počkej. Tak k tomu se nepři, do toho se dostanu. Každopádně měl jsem tam seznam věcí, který si musím sehnat jako outfit na mečer, jo. Měl jsem tam černou thrasher mikinu, měl jsem tam roztrhaný černý skinny jeans, měl jsem tam jízíčka černý, a k tomu všemu jsem měl jako doplněk tady s tu černou vodu, kterou jsem si do seba chtěl koupit jednu lahev a vzít si sebou na tom mčer, abych ji držel jako excesory v ruce. <laughs> takže takže eh, jako by vím, co je tady z toho, vím, co je tady z toho za vodu. Mám s ní už nějakou zkušenost, můžu říct, jo? Mám s ní už nějakou zkušenost. No, takže tak. Ne, vím, vím, co to je. Vím, co to je, velmi dobře. Koupil jsi si Ne. Nakonec jsem si nekoupil nic z toho. <laughs> Most expensive water brands. Jo, kámo, tady to jsem taky chtěl. To si pamatuju taky, že jsem chtěl, protože to bylo Virgil Eblow a já úplně... <hým> Off-white. To jsou dobrý sračky a to spíš vypadá jako cena za láhev teda. Ale teda přijde mi, že i kdybychom porovnávali teď celkově ten brand i s tím tímhletím, tak by teda přijde, že to je hrozně moc ty vole peněz, jo. To, co dělá Duklok, mi připomnělo projekt, co má Jaden Smith. Ano, Just Water, což je ta věc, kterou, na kterou jsem uh, referoval, že máš možnost uh, předplatného v Americe na vodu. Vím o tom, znám ten brand vím, co to je. Většina vod z pramenů jsou dražší, třeba kyselka nebo vincentka, záleží, jaká je tam ta přednáhodnost. hodnota. A dělali i různé charitativní projekty, kde vozili tu jejich vodu do Afriky a tak. A, a dáš mi nějaký příklad, prosím tě, Aleško. Tady má třeba vital v plastu, jo, to se podívám s Jo, takže to, tohle tu je, tohle tu je nějaká jako v vozovkách prestižní, neperlevá minerální voda a to je za 60 korun litr, jo. <laughs> v prestižní, já jsem říkal, proč prestižní a teď vím, že to toho prestiž, to Já jsem si říkal, proč řekl prestižní ale to je v názvu. Měsť, třeba čo se týká recyklácie z jednej PET flašky, máš 3 až 10 recyklovaného materiálu zo skla 23 a z plechovky 70 Aha, to jsem okay, nevěděl. To je zajímavý, to jsem taky věděl. To člověče možná by bylo dobrý tady třeba jakoby zmínit takovouhle informaci někde. Uh, to jsem nevěděl. Dobře, takže teda argument je takový, uh, a argument je takovej, že uh, i když teda uděláš čtyři menší plechovky, tak pořád ty by v rámci recyklace z toho získáš na spátek víc materiálu než jedný plastový lahve dvoulitrový. Akorát, že teda, akorát, že to je jenom v případě, že jsi schopný ty plechovky opravdu zrecyklovat. Že jo. Protože teda nevím, jak třeba vy, ale já tady na vesnici mám vlastní, by kontejnery na, re na recyklaci na plast a na e, papír, ale, by tady se nerecyklují prostě plechovky u nás. Nevím, jak to je ve městech, jo, ale to, tohle je taky, jakoby, samozřejmě druhý problém, že? My třeba máme? Podle to má... mě má i manažera na recykloci. <laughs> Já to házím do plastu, a jsme u toho, ty vole. Hy, <laughs> A jsme u toho, ty vole, přesně. Filtrovat a potom pseudo fortifikovat, máš, máš luxusnější vodu hmm. než nejluxusnější na světě? Jo, ale jako jasně, je. prosím tě, jako tam třeba příklad, jo. Samozřejmě, že jsi schopný si za 350 korun, než aby se skupoval můj merch, koupit lepší triko. To je naprosto jasný. Jo, tam jde o to, že ty... Čili jako... mám trička za 300 To nemá, ne? 375 korun? Jo, aha, to má stop. Hm, tak už chápu. Když si kupuješ nějaký takovejhle merch, tak ty vždycky podporuješ toho člověka. Takže určitě jsi schopný si koupit za tyhle ty prachy lepší produkt nebo vodu než kvapku. Jo, to je, cena. No, jako cena je OK, že jo, ale právě proto jsem koukal na tu gramáž. Je to je prostě pochopitelný, jo. Ty si podporuješ toho člověka. My se spíš teď bavíme čistě o tom, Jestli to za prvý, toto to je reálně pravda. Což tak tady řešíme už asi hodinu. A za druhý, jestli takovýhle produkt má smysl. Jo. Jako jasně, že ty vždycky dojdeš do té situace, že je nejlepší, prostě si koupit Britu a filtrovat to doma. A máš hotovo. Prostě to, je jako nejjednodušší cesta. Ale, uh, a, a ale samozřejmě ten zbytek je takový zajímavý, strašně no. Hmm. To si Sir, Kdo si kupuje balené minerálky v dnešní době, jste kokoti, není těžké si koupit třeba soda stream, nebo pít jen z vodovodu. U nás to nejde. Teď jsem o tom mluvil. Ne každý má doma pitelnou vodu. Kurva. Já chápu, že Pražáci to nechápou. A chápu, že Brňáci to také nechápou prostě. Ale ne všude máš pitelnou vodu. Bože můj. Já to si kombinuju v tomhletom. Čím větší no. gramáž, tím, větší, tím lepší je kvalita? Ano. Ano. ano, ano. Uh, tady je rozdíl videa mezi kvalitní a nekvalitní vodou. To je skvělá cena za barák. To je skvělá cena za barák, kde se nedá pít voda. <laughs> tady ale o to, že když si koupíš 4, tak se kupuješ Obudem Otázka se... je, jestli Kubovi Angelu za těch 11 milionů teče dobrá voda. To je dobrá to, otázka. jsou mnohdy děti. Uh, a prostě z principu to je celý špatně. Toto to, to, to natrh za mě vůbec nepatří. Kolik je dobrá kvalita? Hele, to je na každém, každému se jako líbí něco jiného. Jo? Já tady mám, já jsem si kupoval vzorky kvůli tomu, abych věděl, jako jaká zhruba je gramáž jako na ten merch, který, jako, kterou bych chtěl jako já využít. Mám tady jako trička, který jsou 140-150 a jako Věřím tomu, že asi větší lidí by to připadalo v pohodě, ale mě to prostě nepřipadá v pohodě, no. Takže to je asi jako problém spíš můj, ale e, já jako e, já jako si myslím, že nepůjdu jako pod 180 třeba, no. A přijdu, jakoby kvůli tomu potom přijdu o e, část toho výdělku, protože ty trička jsou prostě výrazně dražší, než ty za ty z prostě 140, 150, no. Co to je ještě? No, má, takže vlastně prostě celkově to problém je v tom, že dušance snaží jakoby udělat něco, no, <laughs> něco, něco nového. to je jako... prostě... To je jako 365 poslala Kody, který se... Hejset? 500? Hejset? Ok, to asi budu muset Metlovi napsat, co to kurva je. Si vole, jak aby duša dlouštnul to... No, to? nějaký vlastní energie, tak, tak, tak je to všem asi úplně jako jedno. Když tady tebe za sebe lidi jakoby vyhejtili, že to je teda ten Prime. Jestli budeš mít trička z gramáží 180+, plus, budu no. Budu. No jasně, to je takový těžký. Když to určitě trápí, a tak jasně no, to je vždycky další věc no. Tak koupí za, za 60 korun plus poštovní 100 korun. No. Je to ještě bezpoštovního, tak to mi třeba vůbec nenapadlo, si vole. No vlastně, čeho Takže kýho, za čoho, 3 čoho, 3 za si, jakoby, koupíš dva litry vody. Jak za kurva, kde stojí doprava vole vody 150 korun. 200 pade ne, bude doprava, jde jako dohromady s, i s produktem. No tak to už je jakoby... Víš barvy těch triček? Čet hádejte, jakou barvu budou mít trička, schválně si, schválně kolik z vás to uhádne. Plus dobírka, plus <laughs> dobírka. Plus dobírka. Čet přesně tak, zelenou, správně jeden live, a uh, jdi se za něm, jdi No, já přemýšlím, na co bych se jako zeptal, protože už jsme podle mě všechno jako vyřešili, že jo. Jaké mě by člověče fakt spíš jako... Honzo, a doručíš mi to tričko v Hradci ty, ať to nemusí jít neekologicky z Prahy? Jo, tak merch nebude dřív, než se přestěhu, 100% neboj se. Reálně zajímalo, to se možná, toho, stínu, přestě dá, to se možná stínu přestěhovat ještě z toho Liberce někam jinam, než bude, hele že prostě, dobře, kdo, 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 tady v chatu není schopný lokálně zrecyklovat plechovky? Schválně. Já bych to takový zálohovaný. Co to je zálohovaný? Jakože vy, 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 na Slovensku máte ještě jakoby zálohu na obaly? Jakože vratní obaly. Tak to ale, to počkejte, ale platit no. na sklo, ne? To máte i na plechovky? I na ples, i, jakože takže na všechno to máte, jo? A já se tu také věci, nebo horší jakoby způsob, jak utratit peníze, jo? A web hnedka, protože to celý působí strašně jakoby divně teda, jo. Jako na... Ten web je hezký právě. Na to f... dobrou. Ale, jak už jsem říkal, no. Právě jsem utratil 260 Kč na 20 čistý vody. Hele, kámo, buď po... Tady bude ta část, to, co jste mi posílal, ne? Buď v podě, jsou, jsou, věci, jsou horší věci, za který můžeš utratit peníze a řekne sap tady. Ne? ne... Mohl, není to ono? Mohl se třeba koupit suba u Hajzeta. Jakoby by určitě jsou horší věci, tak, tady jsem se včera rozhodl tady jsem se včera rozhodl uh, neodpovídat na to, protože bych rád aspoň trošku ještě udržoval přátelský vztahy a pokud bych řekl to, co chci říct, tak nevím, jak by to úplně potom šlo, takže jsem se rozhodl tady to nechat slidnout a neodpovídat na to. Nebo horší jakoby způsob, jak utratit peníze, jo? Jako buď v pohodě, brácho. Tohle se ještě jako dá, jo. Jediná celá se rozhodovatelí je úlet. Pokud problíž, budeš, budeš mít trouble? No, to ani ne. Taková bych trouble neměl, ale... Myslím, že tím bych si ty dveře definitivně uzavřel, což jako... úplně zase nechci, že jo? Zase jako musí to být v přátelský rovině, chápeš? No. Jako já si člověče, ale fakt, myslím, že toto není produkt, který duševně asi bude ty fungovat dlouhodobě, no. Souhlas. Jako, pokud bude, bude fungovat, tak jako, good luck jako, myslím si, že to prostě může být zajímavý, a teda fakt bych to chtěl vidět, no. Ještě to má, ještě to má ve stories, já se ještě podívám k němu, dejte mi chvíli. Však se budou zprávat s Dušenem, já se ho sválně zeptám, ty OK, Duklok. Máme v pláně urobit více variací, aj príchuťové, aj bublinkové, aj hoci, jaké plány jsou, plány sú, ale nechcem ich hovoriť dopredu, lebo většinou jich potom zakřikneš. Se něco dojebe, ale <laughs> Jo? <laughs> <laughs> Takže takže potom, potom všetko, info sa dozviete. Treba mať, treba mať follow na sockách kvapky. A na socky kvapky sa dostanete, keď půjdete na kvapka.com a tu hore ich máte, jo? Ja sa dokám otáť, ako zeptám, ty vole. Uh, choose, má bejt kvap, uh, kvapka čistě uh, voda, nebo to plánuješ, Maria. Jak tam mám, kámo, napsat, napsat jako normální větu? Nebo z toho plánuješ udělat uh, celý brand, včetně dalších produktů? Teď to teď, teď to... Tak, sám jsem to, kámo, napsal, rozhodně teďka. tvou kreativitu a podnikatelské ducha, je to talent a samozřejmě aj skill, který... On treba... napsal kvůbka. <těží> to je těžký, kvůbka. Pílovať. Tak to, to říkal, tak jako by... ještě jednou. Je Čeklaud je v čete, pozor, aj aj, bude reakcia na vodu. Čus, má být kvapka čistě voda, nebo z toho plánu, že celý brand včetně dalších produktů, kamo. Plán, teraz som to tu hovoril, počkej, Petr okay. out, to piť tam. Teraz som to hovoril, že v pláne je z toho urobiť prostě kvalitné pitičko, hej? Jo, takže čistě pití. Momentálne sa bráníme myšlienke robiť z toho taký junk drink, že cukrové a hoci, jaké kurva, skoro som tu shodil věci cukrové a také veci, ale máme prostě v pláne bublinkové srandy s tým vymýšľať, máme v pláne uh, s tým urobiť nejaké uh, nesladené čajíkové srandy. Veš proste niekto je taký, mne by sa strašne ľúbilo mať chladený zelený čaj napríklad. To by mohlo byť dosť pohode. Nesladené čajíkové sarandy, Veš proste niekto je taký, mne by yeah. sa strašne ľúbilo mať chladený čaj napríklad. To by mohlo byť dosť pohode. Dík, to jak s... sa pása, hen. Čaute. Čau, Peter. čau, čau, čau. že v dnešní ještě použitelný? Já vůbec nemám třeba 15 krát ty u tebe teďko. To je skvělý, to je úplně skvělý, tyjo. Dík, vy ozvenuj ma. Vy Vyozvenuj ma, bratu. Je to tak, Čeky, pošleme ti plechovky, iba urob hlavou Ano, alebo nie, nech ti audio. Jo, lidi mi je Urob hlavou takto, keď chceš, alebo takto, já se, já se mutnu a jenom mi je teda řeknu názory, já jsem právě akorát chtěl vidět, jestli z toho do toho plánu, to dělat prostě, nějaký To je prostě debil, kámo, to není možný. Ty vole, chceš posat plechovky, urob hlavou, až neděláme ozvěnu. Jo, klidně mi pošli. <laughs> prostě ty vole. Ty mě má audio. Dík, vyozvenuj ma. Vyozvenuj ma, bratu. Je to tak. <laughs> Čeky, pošleme ti plechovky, iba urob hlavou ano, nebo ně, nechci, ti nekurvím audio. Jo, lidi mi je pošle. Urob, urob hlavou takto, keď chceš, alebo takto, keď nechceš. Já se, já se mutnu a jenom mi teda řeknu názor, já jsem právě akorát chtěl vědět, jestli z toho do toho plánu je to dělat nějaký velký brand, protože mi přijde strašně jakoby, zvláštní čistit vodu. A přijde mi, že to jakoby, nebude mít moc long term funkčnost, ale v... hele, to se uvidí, že jo. Takže good luck, jo, jako, jestli z toho chcete dělat čistě pití, tak to za mě asi jako je logický, protože tady je spousta influencerů, najednou se snaží dělat takový jako celkový uh, veliký prostě brandy, včetně nějakých lifestyleových věcí a já nevím, merče a tak. No. Takže uvidíme. Budu přeju s tímhle. A jenom posloučím tě, jestli můžeme vysvětlit, jak to funguje s těma zálohama u těch plechovek. Čekla do divák, tě. aj čeky a tak dále. No. se Kvapky není prostě pritvrdzovat, alebo respektive přispívat jako úplně do kapitalismu, jasné, že kapitalismus je super a všetci ho ľúbime, chodte kúpiť merč. Vysia kvapky je prostě robiť vodu nenudnú. Chápeš? Keď prostě si ideš kúpiť balenú vodu, z 90% máš tam to isté. Je to prostě v priesvitnej plastové flaške. Reklama k tomu, ty kokot, je, že to piju labute a jelene. Uh, keď to máš hoci čo jinom, než ne v plastové flaši, je to drahé a kokot. A keď to máš v skle, tak máš pocit, že si kupuješ za každým do piči iPhone. No, tohto je, s je. cenou... si kúpiť vodu, Nemáš no. za to vygrcať Myland, máš mať kvalitný zdroj tej vody. Hej? Prostě okay. fakt ta šamanovka to je... Čom je to aj na plechovke, že pHčko rovnaké ako ľudská krv. Čaute. A proste je to kanvás na robenie veci. kapeš. Môžeme tam robiť kolaba, môžeme tam robiť dizajny, kokotiny, čo. Kamo, imagine ako merch k tomu vodné pistole, že... Zobereš tu plechovku, jebneš si to do vodnej gany, veš, a... <laughs> Eba, jeba. Prostě haluzice. Máme free canvas. Free canvas, robiť hovna, čau tě. Rozumíš? Mluví o, o tom, dobře. Dušan je Jo, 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 Dušan umíte věci prodat. Dušan umí ty věci prodat. Právě. To je ten rozdíl mezi Dušanem a Petrem tady v tom, no. Dost velký. Je za vlasy to teda úplně no? Jakože, uh, nevím, no. Je to takový, to teda úplně no. Celý zvláštní, že? Uh. to je haluz, že on většinou te za vlasy. <laughs> Ne, se tam na ten na Discord, se tady přeřvávat na na těch streamech, Stream section, Urobíme žaluť příchuť. Ne, děkuji. To si radši dělám sám, ty vole. Taky ty voňavé auta To prosím. Ne, se Ne, prosím, chceme se haluzit. Chceme se prostě haluzit. A ja Je dobrý, tebe. je to vyslovene voda, čo sa prostě Oni to šamanovka má takový uh, taký ten komu názov, že prezidentská voda, lebo je to pr pr fakt prostě pr z podzemného pramenia, který je fakt veľmi kvalitný. sa to iba v skle, čiže ta voda sa nedotkne plastu, kým sa prostě nedostane do toho stáčania, do tých plechoviek. i tam sa dotkne plastu až vlastně vlastne vnútri vnútri tej plechovke do toho plastu, čo je vlastne krytý hliníkom, čiže tam nevzniká skleníkový efekt, kapíš? Prostě naozaj, základ, základný produkt máme kvalitný jak blázon. Já jsem vzpěděl, musím to chtěl posledně to funguje. A už prostě na něm i Čau. Tě. Hele, já upřímně... A ještě kousek si posechnu, ale už mi to asi stačí. Takže ještě na závěr vysvětlit, jak to funguje s těma zálohama u vás? Ty jsi schopný vrátit všechny čtyři plechovky někde u vás a dostat back? při tomto online dropení, lebo s tím prostě rátáme, že to si lidé nechají jako na pamiatku Aha, jasně. A ten retail na Slovensku už bude... Uh, bude záloho, bude muset být zálohovatelný, pokiaľ viem, že to je už tuším aj povinné. Tam ide o to len teraz si vybrať, že či buď my tak ako se bude ešte zaplatíme dražší. tú zálohu, že prostě tak tá, tá plechovka na tej plechovke budeme mať menší profit, alebo dáme cenu vyššiu, ale tým vlastne že ta cena sa vlastne vráti člověku, čo zálohu tu tú plechovku, jasne, keď mi jasne. Že buď to, to promítneš do toho produktu, vlastne to buď, yeah. alebo na, na tom si musíme ešte sadnúť, není to iba můj jediný kol, ja sa skôr starám o to, aby ste sa k tomu vydostali a predstavili, čo je vždycky nové s tým a hlavne sa haluzili, ale financia tieto veci, potržítko, to už je na kverty, Potržítko posiela 2 eura. Kvapku a rovná sa zoznámka s Romanom. A, a dosť kverty, hej. To sa mi nepačí vôbec. Okay. Dobrý, tak jsme, tak jsme to asi zjistili všechno, ne? v tom, tam v moment. Uh, Co, já tady něco čtu. No, uh, A, jasně, yes, yes, děkuji, děkuji, děkuji. Je to zajímavé. Je to 0,15 centů na plechovku tím pádem. Takže buď to tu plechovku, buď to to promítneš do, ceny, ty, do ceny toho produktu, anebo nebo uh, si o to snížíš profit. Jasně, to je teda jako by. To, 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 je na Slovensku jedna jediná cesta, jak fungovat. To je zajímavé, no. Jako to, tohle, mi, tohle mi prostě přijde, že je fakt zrovna jedna z těch věcí, která fakt na Slovensku funguje výborně. Pokud to jakoby fakt reálně funguje tohle. No. Ne, že? Jako te, teďku. Te... <těk> <těk> ah, asi mi to stačí, ale Myslím, že brainwashingu bylo dneska už dost. <těk>